Takže všichni, meme 20 a já vás vítám u nového videa. Tak jo, dneska si řekneme top 5 zajímavostí o Marvelu a já ten budu kecávat a pustíme se rovnou na to. OK, první informace je, že Michael Jackson si chtěl koupit Marvel kvůli tomu, aby si zahrál v roli Spider-Mana. Tak jo, druhá informace je, že postava Venoma byla inspirována fanouškem, od kterého to Marvel poté odkoupil za $220, což je v přepočtu na českých korun asi jenom 5500 korun českých, nějak tak, takže tak. Tak jako třetí informace je, že film Kapitán Marvel bude druhým filmem, kde půjde o příběh hlavní roli žena. A první byl v roce 2005 a byla to Elektra. Takže tak. Jinak se omlouvám, že to čtu z mobilu, asi to v hlavě, to, co jsem si napsal, všechny ty informace, co jsem našel, pohledal z Google všude, tak to mám v mobilu a omlouvám se, že to čtu, ještě ono se to skoro nedá zapamatovat, jo, takže tak. Tak jako předposlední informací je, že v roce 1983 Marvel publikoval komiks, kde hlavní postavou byl Peter Porker alias Spider-Ham. Jednalo se o prase v převleku Spider-Mana, takže tak. Víte, že Deadpool je jediná postava od společnosti Marvel, která ví, že se nachází v komiksu a snaží se komunikovat se čtenářem a měnit si děj okolí podle sebe. Režisér chtěl pojmout tento styl taky ve filmu, ale moc se vám neobjevuje, ale ten film je strašně super, určitě se koukněte, je to fakt super. Tak jo, já doufám, že se vám tady to top 5 líbilo, pokud ano, dejte like, odběr, nezapomeňte sdílet a já se s váma budu loučit u dalšího videa nebo live streamu. Čus! Oh yeah, oh yeah.